včera ve 4 hodiny ráno zemřel sportovní komentátor, vášnivý cyklista a velký příznivec cyklistiky a propagátor cyklistiky Robert Bakalář, kterému bylo 71 let. PSK Whirlpool Outdoor samozřejmě patří k favoritům letošního mistrovství. Máte 5 titulů a teď budete bojovat o 6. Ano nebo ne? Známý komentátor 10 let České televize, potom české verze Eurosportu. Jsme 15 let jsme ho poslouchali, jeho vyprávění na Tour de France, kterou komentoval, obdivovali jsme ho za to, že tam byl schopný sedět 5 až 6 hodin každý den a povídat. Robertem Bakalářem jsem se setkal poprvně vlastně už v juniorských letech, kdy se on pravidelně zúčastňoval jakožto novinář cyklistických závodů. Pak jsem měl tu možnost s ním být v užším kontaktu při závodech míru, kdy on jezdil na motorce a znova prováděl informovanost o průběhu etap. V posledních letech, kdy už vlastně se točím já jako Buffy kolem týmu, jsme se potkávali pravidelně na všech závodech. Několikrát jsem byl pozván k němu do studia, abych spolu komentoval, ať to byl závod míru nebo nějaké další etapové závody. Myslím si, že to byl člověk, který cyklistice rozuměl, i když na něj byly různý názory, ale byl to člověk, který cyklistice rozuměl, dával do toho všechno, věnoval se tomu a cyklistika byla jeho život. Odešla pro nás velká legenda české a předtím československé cyklistiky, že Robert Bakalář byl aktivní cyklista a hlavně cyklistiku propagoval v českých zemích a po celém světě. Co je pro nás velkou smůlou, že takový člověk se bude těžko nahrazovat. Viděl jsem ho před měsícem na mistrovství republiky v Olomouci a hned, jak jsem ho viděl, věděl jsem, že to není úplně v pořádku. Nicméně tu svůj poslední tur dojel až do konce. Samozřejmě to je ve hře o český titul, ale o ten federální, kdybychom to takhle řekli, jsou tady Saganové, jsou tady Velicové, to bude super silná konkurence.